Ahoj, vítám vás u nového videa, třetího. Není čas ztrácet čas, vyrážíme do fitka, takže já si jdu udělat pre-workout a rovnou vyrážíme do fitka. Ale ještě předtím, než půjdeme do fitka, bych jsem rád řekl, že ve fitku nešel úplně dost dobře nahrávat zvuk, takže budu přidávat voiceovery, jako třeba teďka, tak jenom abyste se nedivili, děkuju. Tak my se aktuálně nacházíme ve fitku. Mám vršek, první jedeme tlaky na prsa, 4 série, 3 rozehřívací, 1 dosilování. Nebudu lhát, jsem myslel, že to vzdám, protože se stahovaly kalorie. Bylo docela perný, ale hlava tady valí, takže jedeme dál a je to na 82 skoro, takže už jenom nějakých 7 kg dolů a půjdeme asi do objemu, no. Takže uvidíme, jak dlouho to ještě zabere, ale bude to sranda. Tady jsem jenom říkal, že máme rozpašky na prsa a 2 série dosilování. Při tady předklonu taky 4 série, 3 rozehřívací, 1 dosilování. Jsem nervózní točit ve fitku, nebo jakoby točit tak ne, ale mluvit. Je to furt pro mě takový dost jako, nejsem tady největší, nejsilnější, tak je to pro mě prostě blbý. Tady máme stahování kladky, 2 zahřívací, 1 dosilování a tady je moje krásná přítelkyně. Hej ty, co se koukáš na to video, jestli se ti moje tvorba líbí, hoď tam odběr a like, děkuju a zvoneček. Tady máme tlaky na ramena, 3 série, 2 zahřívací a 1 do selhání. Tady máme upažování s jednoručkama, byly to 3 série, 2 zahřívací, 1 do selhání. Říkal jsem tady něco o tom, že to jezdím s tráčkama kvůli lepšímu gripu. Kdo nevěří, vyzkoušejte to sami a uvidíte.
Tady jsem úplně pro jistotu zapomněl mluvit do videa, každopádně jsem měl biceps, byly to 3 série, 2 zahřívací a 1 do selhání. Takže tohle bude všechno pro dnešní video a vidíme se u dalšího porcí.